Plumovský zámek už po páté v řadě sloužil jako překrásná kulisa při baletním galavečuru Moravského divadla Olomouc. Atraktivní podívaná získává čím dál tím větší popularitu. Na zámek v podvečer víkendu přišly stovky lidí. Všechny generace precizně zorganizovaný projekt zaslouženě okouzlil. Pozvání přijal i hejtman Olomouckého kraje. Jsem tady poprvé, překvapím vás, teda na tom baletu, na Plumovském zámku nejsem poprvé, manželka pochází z Moskovic, to je tady kousíček, mám strašnou radost, že tady Edita právě takovýto projekt organizuje, no a právě jsem se nechal Editou přesvědčit, že budu dělat všechno pro to, abych podpořil každý ročník jejího baletu, protože je to krásná akce a já se strašně moc těším, co uvidím za umělecká díla, protože pan Balog je záruka kvality. Proč právě Plumovský zámek? Protože je to naše regionální dominanta, úžasná kulturní památka. A jak jistě vidíte, potřebuje kulturní oživení a také jiné oživení a to si ten Plumlovský zámek zaslouží. První ročník baletního představení přišlo navštívit 200 lidí. Letos už je na tribuně sledovalo umění 650 fanoušků. Zbytek využilo přilehlý kopec. Technicky náročný projekt tak organizátoři povýšili na maximum. Plumovem vždy balet Moravského divadla zahajuje svou náročnou sezónu. My se snažíme nějak jako každý rok nějaké překvapení, něco jiného, ale samozřejmě paní Lachmanová, která to produkuje, tak má své přání, abychom tady každý rok dělali i něco z Queenu, takže to tam musí být. A kromě toho samozřejmě z těch posledních našich premiér, velice úspěšných premiér, které jsme měli v poslední sezóně, a to byla Don Quixote a z Otela, máme části, a potom ze Spartakusa. A to, co je velice zajímavé tady, že vždy tady představíme naše nový lidi, který posilní náš soubor. Na pódiu byl vidět moderní i klasický balet. Všechny ukázky Robert Balog pečlivě představoval. Rok 2017 opět ukázal, že historické skvosty stále lákají. V letních měsících těch projektů je plno, ale žádný z nich nemá takovou váhu, jaký má tady tento, protože právě snouby jak cestovní ruch a jeho podporu, tak kulturní zážitek.